20 bodů získal David s číslem 8. Před námi stojí vítěz dnešního turnaje, prosím představte se nám. Dobrý večer, David. Davide, pokolikáté je to vaše vítězství? Je to moje druhé vítězství ze 3 turnajů. A vyhrál jste minulý rok? Minulý rok ne, minulý rok jsem si dal pauzu, ale ten vůbec první turnaj jsem vyhrál. Jak často hrajete petank? Tak jenom tady v Měticích, jindy se k petánku nedostanu, takže takhle rekreačně jednou za rok. Takže takhle jednou za rok a prostě ze 3 turnajů 2 vyhrajete. Tak a poslední dotaz, budete se věnovat petanku dál, protože by byla škoda, aby český petank přišel o takový talent. Ne, tak já petánku se budu věnovat dál jenom rekreačně, protože si myslím, že jsem daleko za českou elitou a že bych petánku českému moc nepřinesl. Tak děkujeme za rozhovor a přece kdybyste si to rozmyslel, tak dostat se třeba na olympiádu nebo na mistrovství světa, to je raz, dva. No to by bylo určitě hezké, ale opravdu si nemyslím, že je to moje kategorie. Teda vlastně nevím, jestli petanky na olympiádě, ale mistrovství světa je určitě. To já taky nevím, popravdě. Tak hezký večer. Vám taky hezký večer.